Ahoj, jsem Bob Cringely a tohle je Freecom Park, domovský stadion týmu San Francisco Giants. Tohle je poslední zápas sezóny a Giants už jsou mistry národní ligy. Dřív se toto jmenovalo Candlestick Park, ale teď je to Freecom Park podle firmy, která vydělala miliony instalováním internetu. Díky růstu kyberprostoru si za své byty a bajty mohli koupit ty nejlepší pálky a míčky. Tenhle seriál je celý o internetu a o propojeném světě, o nadšencích a fanaticích, kteří ho z velké části náhodou objevili a přitom vydělali miliony dolarů. Nic víc není potřeba, aby se nějaký stadion jmenoval podle vás. Uvádí stručná historie internetu. Propojují se nadšenci. Propojování světa zahájilo informační revoluci, která závratným tempem mění náš život. Před 4 lety používali internet 3 miliony lidí, dnes je to 100 milionů a v roce 2005 by počet uživatelů mohl dosáhnout 1 miliardy. I když nevlastníte počítač, nikdy jste se nepřipojili k internetu a nemáte tušení, co je to web, internet mění váš svět. Pokud tomu nevěříte, podívejte se, co už se děje. Už jste slyšeli o informačním věku? Je to tady, je to internet, je to web. Děje se to přímo před našima očima. Je to skvělé být tady a moci sledovat to, co jsem očekával desítky let. Internetový boom ještě nezačal. Lidi jsou proto sice dost zapálení, ale zatím to dostává jenom hrubé rysy, jsme tak na úrovni 20. let. Pro skalní zastánce je internet mnohem více než jen elektronickou novinkou. Přijali ho jako nový způsob života. A jako vlajkonoši nové revoluce nám nabízejí, abychom se k ním přidali. Internetovým způsobem žijete tehdy, když pokládáte za samozřejmé použít web při jakémkoliv nákupu nebo plánování nějaké akce, například cesty. Lidé dnes žijí telefonním a automobilovým způsobem života a skoro se vám smějí, když jim to řeknete, protože je to tak samozřejmé. Internetový životní styl znamená žít zrychleným tempem, jako by čas byl komprimován stejně jako data v přenosových linkách. A jedinou konstantou byla změna. Vemte si třeba tuhle budovu v San Francisku. Před 5 lety to byla téměř ruina a dnes se tu usídlili mladí internetoví podnikatelé. Ale na jak dlouho? Aha! Things have changed. V době vysílání tohoto seriálu nebude okolí San Francisca nejprestižnějším místem digitálního světa, protože v digitálním světě se produkty i styly mění bleskovou rychlostí a čas se měří v psích letech. Fyzicky je mi 35, ale poslední rok jsem celý strávila na internetu, což je zhruba 7 normálních let. Nebo jeden psí rok, že jo? Takže to znamená, že virtuálně je mi 42. A protože se na ta léta vzhledem k tomu, jak tvrdě žiju i cítím, můžu taky procházet krizí středního věku a vypořádat se s ní, koupit si motorku, chodit s mladým klukem. Ve věku internetu nejsou žádná tajemství, není čas na otálení. Je tu spousta konkurentů připravených spolknout vás zaživa. Nemůžete si vydechnout a začít znova, když si jednou věcí skončíte. Musíte pořád dělat 3 nebo 4 věci najednou. Jen tak můžete přežít v softwarovém podnikání na internetu. Ve webovém vesmíru má člověk s 2 webovými roky praxe víc zkušeností než někdo, kdo strávil 20 let programováním v předcházející éře. Je v tom trochu nadsázky, ale webové roky jsou úžasnou kuriozitou pro laickou veřejnost, ale také vážným zdravotním rizikem pro lidi z oboru. Já pracuji s internetem 3 roky a před 3 roky mi bylo 41, takže při počtu-li 21 je mi 62. Tak to už si stařík.
Dnešní děti s internetem vyrůstají. Informační revoluce se stala součástí každodenního života. 70% amerických škol má dnes přístup k internetu. Vemte si Edwina Chiu. Potkal jsem ho v roce 1995 a už tehdy přesně věděl, kam směřuje. Co si o tobě myslí, přátelé? Že jsem blázen. Jo, ale mě je to fuk. Jsem na to zvyklej. Nenechám se připravit o svý sny. Ahoj, Edwine. Rád tě zase vidím. Já tebe taky. Edwin je vynálezce. Vyrobil laserové ukazovátko z krabičky od dentální nitě. A taky vynalezl GoPad. Je to kombinace vozíku a mopedu. Moped má dvě kola a vozík čtyři. A tahle věc má tři a je to něco mezi. Je to GoPad. Předek vypadá, jako kdyby to byla... Byla to tříkolka mé sestry. Nejezdila na ní. Tak jsem z ní vyrobil něco užitečného. Edwin se narodil v roce 1985 jako příslušník počítačové generace. Díky svému talentu pro techniku se jednou může stát podnikatelem, ale jinak je to typický americký teenager. Jeho svět je utvářen internetem a webem a to tempem jemuž lze stěží uvěřit. Tak, teď je ta věc nabitá a připravená k jízdě. Tak on mi ujel! Jo, Edwin je pryč. Nic neilustruje převratné tempo změn na internetu lépe než příběh šesti mladíků, které jsem potkal před 4 lety v této garáži. Jako čerství absolventi Stanfordské univerzity založili firmu Architext a já jsem se vracel každý rok, abych sledoval, jak roste. A že rostla pořádně. Dnes se jmenuje Xsite a má hodnotu přes $1 miliardu. Vraťme se k onomu prvnímu setkání v roce 1994. Je těžké vidět víc než demo, které potřebujeme. Jádro většinou tvoří chlapík, co není moc společenský, ale má úžasný mozek. Máte tu někoho takového? On ale je společenský. Opravdu? Aha, to jsi ty. Tak, jak to jde? Jde to skvěle. Jak se ti pracuje s těma nešikama? Jsou docela šikovný a je to zábavný. Kolik tohle všechno stálo? Asi $2000. A zbylo ještě něco v bance? No jo, jsme šetrní, jsme opravdu šetrní. Je to paráda. Ještě se vrátím k chlapcům z Architextu, abychom viděli, jak jim to jde. Zatím byli dost chytří na to, aby poznali, že informační technologie budou znamenat dobrý biznis. PC se stalo nejvýznamnějším prostředkem legální tvorby bohatství na této planetě. Teď jsme ve webovém roce 3 a podle mých výpočtů mají nové firmy hodnotu více než $40 miliard. To je 4x oproti hodnotě počítačových firm ve stejném bodě dekády PC. A není to jen přechodní trend. Ale neříkají experti, že jen velmi málo internetových firm je ziskových. Zatím je to pravda, ale v kyberprostoru jsou teď pionýrské časy a boj o zabírání půdy právě začal. Některým průkopníkům se však již podařilo narazit na zlatonosnou žílu. Možná bylo nevyhnutelné, aby se prvním ziskovým oborem na internetu stal sex. Ostatně díky němu se rozjela i výroba filmů a videa. Vítejte v Peep Show informačního věku. Je to starý trik v novém kabátě. Díky interaktivním vlastnostem internetu dnes můžete vidět přesně to, co chcete. Přesně je to, za co zaplatíte $6 za minutu. Taky ty jsi součástí internetového průmyslu pro dospělé. Ano, jsem. Připadáš si jako průkopník? Vlastně ano. Líbí se mi tohle nové podnikání, to, že jsem u zrodu něčeho nového a má to spoustu dalších možností. Na webu si nemůžete omatat žádný kus zboží. To ale nemohlo zabránit největšímu americkému vynálezu nakupování, aby pronikl do kyberprostoru. Není divu, že web se stal virtuální nákupní zónou. Jeden z prvních úspěšně fungujících virtuálních obchodů je knihkupectví.
Tohle je Amazon.com. Jehož duchovním otcem je Jeff Bezos. Přišel na to, že knihy jsou pro internet ideálním obchodním artiklem, protože je při nakupování nemusíte mít v ruce. Jeff si pronajal obrovské skladiště v Seattlu, k tomu partu bibliofilů generace X, a rozesílá zákazníkům knihy, které si objednávají na webových stránkách Amazonu. Amazon zatím nepřináší zisk, ale má hodnotu více než miliardu dolarů. Investoři zřejmě Jeffově nápadu věří. Je tak trochu fundamentální ironii, že používáme byty, abychom prodávali atomy. No, je to trochu uhozený, ale funguje to. Je to vysoce efektivní a lidi to ocení. Rok poté, co jsme navštívili chlapce z Architextu, v jejich garáži byli už přestěhováni do opravdové kanceláře. Byli o jeden rok starší a o pět let moudřejší. To se stává, když pracujete 100 hodin týdně. Investorem, který podpořil sen Architextu, byl Vinod Khosla. Co mě během 15 minut přimělo utratit 5 nebo 10 tisíc dolarů za pět kluků, nebo vlastně dva kluky, Joea Krauseho a Grahama Spencera, které jsem potkal poprvé v životě a kteří nikdy neměli zaměstnání, nic nedokázali a měli naprosto střeštěné představy o tom, co by chtěli dělat? Něco mi říkalo, že by z nich mohli být dobří podnikatelé, byli dobří posluchači a byli dobří diskutéři. Přemýšleli o tom, co jsem říkal. Nesouhlasili se vším a ani neodmítali všechno, co jsem řekl. Měl jsem pocit, že tam byly dobré vibrace. Opravdu dobré. Tohle je pět věd, které jsou pro ten dokument statisticky nejvýznamnější. Malé smítko je překážkou zraku duše. Nechme teď Grahama chvíli být. Opakování Shakespearea může být užitečné, ale web může nabídnout mnohem víc, například náhradu pošty nebo telefonního přístroje. Internet je nesmírně vzrušující, protože je to splnění mnoha našich snů. Toho, že nakonec počítače nebudou jen nástroje pro provádění výpočtů, ale že se postupně přemění na prostředek komunikace a díky webu se to konečně uskutečňuje. Vzrušující je i to, že web nepatří Microsoftu a proto tam dochází k tak úžasné inovaci. A nejlepším nástrojem pro komunikaci je... E-mail, to je skvělá věc. Dostávám určitě asi tak 100 e-mailů denně a nejmín 30 jich přichází zvenku. Píšou mi třeba, ahoj, chodili jsme spolu do 5. třídy ve škole v Belgii, pamatuješ si na mě? Ahoj, Steve, život je pohoda. Škoda, že tu nejsi. Posílám e-mail Steve Ballmerovi, který je zjevně rád dostává. Bude to jedna ze 100 milionů zpráv, které dnes projdou přes internet. E-mail to je informační revoluce v našem soukromí. Je to způsob komunikace pro stále větší počet lidí. Můžete zasílat vše, co byste sdělovali telefonicky nebo dopisem a obvykle to uděláte mnohem rychleji, levněji a s globálním dosahem. A ušetříte za pohled. Díky e-mailu a službě BBS vytvořil internet virtuální společenství lidí se společnými zájmy. Bostonská spisovatelka von Fitrová se připojila do skupiny Well, kde se seznamovala, hovořila a diskutovala se spřízněnými dušemi a dokonce se tu i zamilovala. Měla jsem tenhle počítač a tak jsem si koupila modem. Připojila jsem se a byla jsem unešená. Absolutně. Protože jsem si uvědomila, že to byla společnost tehdy asi 5000 lidí, kteří se nebavili jen o sexu nebo o tom, jak jeden druhého zbalit. Ale vedli skutečné rozhovory o skutečných věcech, které mě zajímaly.